Vaříme nějaký rychlý oběd. Brambory. Pár brambor a maso na cibulce. A salátek ze chorvatských rajčat. Aby se nám tako naležel. Odpoledne půjdeme potrpaní jezdit na potrpaní do přístavu na pedalboardy. Pojezdíme to tak od té Marie svaté podél vody až na českou pláž. Tak dneska se budeme jenom tak poflakovat. Je zase horko dneska, klasika. 33-35 má být. Takže teploučko bude. Teploučko bude, že mámko? Nebo? Tak, na české. Jsme... Tady je jedno uřvané děcko. Ať to ta baba hodí racku, bude klid. Ne? Proč také malé děcko mi tahají k moři, když tomu děckovi se to nezdá. Tak, záchrana kluka se zlomenou nohou. Takže vy jste se vydali na Blata. A kam jste šli, jako vodou? Vodou. A zpátky už se nemohlo, zpátky už to nešlo. No, jo. Jo, však pohodě. No, však já vím. Takže pojďte si odvázat. Já tam nedočáhnu. Odvažte si to. O, počkejte, no tak si to odvažte. Jo, děkujeme. Ještě ho zapřáh. Nevím, jestli ten doplave, no. Jo, už to vzděli. Jo. Jo, tak. Pohodě. Jo. Tak to jde včo ven? Jo. Ne? Tak se mějte. Náskle. No. Ani nepoděkovali. Kurva. To jsou lidi, vole. Ani to dík neřekl. Já tady projedu, kluci. Ani děkuju nebylo. Kurva. Ty vole. A
Ale on říkal, my bychom to tam nevyšli, on ten kluk měl zlomenou nohu, on by ho nevynes. No jo, však mohl, no. A chápeš, oni jeli tam, tak jeli po proudu a zpátky už prostě to nedáš, no. Vidíš, dívej na ty vlny, jako na ten proud. Brňáci, no. No, protože my sem nechodíme. Mamince se to nelíbí. No, je poledne a je sezóna. A je sezóna, no. No, vidíš. Tak, už to obeplouváme tady tu přístavní řeď. Člověk řekne, blbé paddleboardy, ale zase je to taká trošku ta dovolená oživená, že? Co? Hej, čo? Že? Otočíme trajekt. Tak jsme vyjeli, vylezli v přístavu, jede trajekt. Oči, já si musím dát boty, já suku z vola. Já si vždycky nedám boty, pak si skopnu palec, vole. A pak je po hrdinovi. A je po chlapovi. Jak po žabě. A jedem. A slíkat. A všichni. Cípl pes. Nevím, to není. Třeba kapitán nám zamává. Ty vole. Kolik tam... Za trup! Buuu!
Zátrub. Zátrub. Sere na nás. Musím se jít napít, mám žízeň. Tak. Dobrý. Jo, díky. Evi, pojď tady od břehu, počkáme na ně. Počkáme, jak Zuzka zajede do vody. Pojď, to bude dobrý záběr, ona se přegulí. Ano, však jo. Však čekáme na Zuzku, ne? Toto je dobré, tady ty gumy na tom, že tam dáš po to barco, že? Že se musím namočit. Jo, oni vlastně nastupují oba dva, tak oni to mají v pohodě. Peťa jí to bude vyrovnávat. No, trochu pošteluju kameru, mám to moc nízko, ukáž. A jdem. Tady se jde dobře, jak nejsou ty vlny, že? Vidíracku, sakra. To jsou nějací malí radši, všimáš si? Na té Istrii byli takový velcí, pamatuješ? Jdeme na něco do hospůdky. Teď jsme dojeli. Dojeli jsme tady po moři. Po vodě. Tady jsme to zapichli. 3 paddleboardy. A jdeme do hospůdky. Pojď, já mám na něco chuť. Kávičku si dám. Radlera si dám třeba. Toto je strašně, tento barák se mi docela líbí. Tady by mě vůbec nevadilo tady vegetovat v takovém baráku. Tady musí být příjemně večer, jakože tady to profukuje, jsou tam ty hrákose, je to také pohodlné. A tady na boku to přístavuje klid, no. Není to ten včera, co byl včera v tom? Jo? Není to ten, co byl v tom Orebiču? Kuševa, na to je svatý Juraj. Aha. Odpočíváme, že? Dobrá voda? Je, že? Jdu se taky namočit teda. Jde, blbě se leze. Ale taková teplá voda. To dlouho nebylo. Thank you.
jsme na platek, že? Jak to valí? To bys tady nebyla pěšky ani. Kurva, ale jsou vlny, mámko, my jedeme v takých vlnách, všimla jsi jist? V jakých jedeme vlnách dneska? Ale jako si frčíme, no, že se ještě tak jedeme rychle. Dívám se, jestli tam je ten klučina, co jsem ho zachránil, jak je ten vozík. Já jedu na tebe. Tě objedu. Lidi normálně nestačíme. No, jak nám to trvalo? Půl hodiny? To ani nebylo snad. Že ne? Ale teď by se nám jelo blbě, kdyby jsme jeli tak. Tady je to nádherné ty fauny. Jdeme na kafe, tady do baru na české pláži k Brankovi. Pojď. Se nemůže nabažit, furt jenom fotí. Říkám, furt jenom fotí, nemůže se nabažit. Jak kdybys to tu neznala. A jo, to je pěkný beach bar, že? To mají, tady. A tady už je to hodně roku, tak jako v pohodě. Ano. Oni tady mají někde na vrchu barák, ten Branko. Nevím, který, do kterého ten Marek jezdil. A tady ty garáže, no, ty vypadají kolikrát, no. Viděli ze spoda, když jsme tam v té loni, že to vypadalo, že si to někdo asi spravuje, ale nějak nepokročili. Já myslím, že dneska toho slunka stačilo asi. Ale jako voda byla teda dneska úžasná. Úžasná. Jak říkala Málka, úžasná. Že dneska byla voda dobrá, že? Jo, super.
Museli jsme parkovat až tady vzadu, dneska jsme sem dojeli až ve 12, bylo to úplně plné, všude všecko. Je prostě 39 stupňů. Větší teplo, ne? Co říkáš? Ty vole. No, nevím, toto už není ohřejen, to je jako... Se přihřívám. Aspoň chřípnem. Jedeme domů. Na barák teda, no. Na barák, na večeřičku. Dát si sprchu. Nějaké pivínko dobré. Odpočinout. Než vyrazíme na procházku domů. Ano. Než vyrazíme někam večer, že? Pokud se orazit. Dobře jsi v Chorvatsku, manko. Dobře, ale já jsem furt Čech. No, to právě nevím. Čech? Už s takýma trošku chorvatskými kořeny, že já jsem Čech. Zíbavě myslíš, že ta paní v tom telefonu si myslí, že ty to pochopíš chorvatský víc jak česky, víš? Jakože, rychleji. Jo, a závistivci, pijeme české pivo, no a co? Já vám to teďka vysvětlím, protože v Chorvatsku mají kozla jenom 11. Za 2,02 €, když to přepočítám, tak je to 52 korun. 11 za 52 korun, proto já si donesu tady 12. Ležák, mistrův ležák, nejlepší, podle mě nejlepší české pivo a já ho mám prostě za 20 z Česka. Proto já si ho dovezu, já jim nebudu dávat 52 za 11. Tak, aby se to pochopili. Teďka vám tady ukážu, co tady dělá Eva, jo? Dívejte. Jsme na dovolené, jsme u Chorvatů. Dívejte. Můžu krmí salámama. Chorvatského psa. Ten pes si nemůže rozumět, ale salám si vezme. A jsou to kamarádi. Když ho vidí, tak hýbe ocáskem. Na mě ocáskem nehýbe. Boží. On umí jedla. On umí a řekl, ještě druhou? A druhou? Ne, jednu. Chorvatský, ano. Šikovný psík. No, tak to je. A ty máš ten telefon, nebo ne? U tebe. Ještě zůstane, napíšem, kde jsou. Tak počkej, já si ho vypadám. Co si vylovíš? Však já nezapínám kabel, když nemám 1000 € u sebe. A to nemáš nikdy, že? Od 1000 € já nezapínám kabelku. Víš? Jako běžně. Jaká mám 4? Ano, mám 300, tak to jako nezapínám. A jak mám 1001, tak už zapínám kabelku, víš? Musím si dát data. Tak, a kde vás najdeme? Jestli už nešli spát. To je otázočka. Neviděli. Ne, viděl, jo. Dělá prachy. Nemá čas. Ale že jsme ho vydali po městě, víš? Mm. To bylo za svobodné, teď už má 3 děcka a musí se otáčet, víš? Dobře, tak když jsme tady byli před 2 rokama, taky měl děcka, viděli jsme ho. A teď má už 3 fagany a musí se starat, víš? Něco se koukáš? Prostě otevřená loď, no. Není tam ani noha. Noha tam je, sedí tam pán. No, tak. Jsou tam 2 nohy, no. Proč 3? Pan má 3 nohy? Asi to nechápu. Jo, ale je tady teploučko, krásně. Sezóna začala. Jdeš? Já bych šel ale první jako na záchod a to asi nejde, že? Že jsme do té Aurory nikdy nešli, ne? A je teda mu kakery. Já to beru, že to je hotel Aurora a jsou tam ubytovaní, tak je to proubytované. Ne, to je jako restaurace. No to je až jak to jeho život.
Co se ti nezdá? Jo, pěkná pláž náhodou. Ne, že to vypiješ. To ještě natočit. Příchod. Tady k té naše, k tomu našemu koupu. Jsme byli první den a teď poslední. Poslední, ano.